Tak čau holky, tak jsme tady v arenálu Balneario Dos a tady právě byla takový docela nešťastná náhoda, nebo prostě spíš architekt. To byl beach klub a celý se jim zhroutil první a druhý patro na zem a bylo tady pár lidí mrtvých, proto jsou tady kytky a teda docela takový smutný, no. A velký klub to byl, protože když se podíváte vedle, tak jsou to velký jako diskotéky a kluby. I takhle dozadu, že to byl velikánský klub. Jak tady Laguna, spoustu. Tady mají imitaci stromů mandlu.